Dobrý den, my vás ještě jednou zdravíme z Českého hostinského výboru s podcastem o věcech, které mohou zajímat občany, kteří sem v rámci své nelehké situace přišli z Ukrajiny a nyní žijí s námi v České republice. My jsme si povídali s českou advokátkou a ukrajinskou právničkou Oksanou Ryzak a dnes přijala moje pozvání česká advokátka a moje přítelkyně Pavla Komedová, která se specializuje na práci s oběťmi trestných činů domácího násilí a sexualizovaného násilí. A Pavlo, povíš nám spíš sama něco o svém zaměření, o tom, kdo jsi a co děláš, prosím tě? Tak děkuji moc za pozvání. A jak bylo řečeno, tak jsem advokátka a zároveň mezi mojí specializaci vlastně patří zastupování obětí trestných činů, včetně obětí domácího násilí a sexualizovaného násilí, kdy pro lidi, kteří potřebují pomoc v téhle oblasti, působím jako zmocněnec. To znamená, že jim můžu poskytovat právní pomoc a podporu v rámci trestního řízení, kde mají roli právě poškozených nebo obětí. Ty jsi použila termín domácí násilí a domácí násilí je něco, co nejenom v České republice, ale vlastně v obecném kontextu každého z nás představuje vlastně něco úplně jiného. Když bychom si představili situaci ženy, která sem do České republiky přišla, doteďka žila na Ukrajině a najednou se tady ocitá v nějaké situaci, která jako jí není komfortní, necítí se dobře se svým partnerem, a má pocit, že vlastně jako je něco trošku špatně, že to není úplně dobře prostě, ale vlastně neví, protože opravdu ta představa o tom, co to je domácí násilí, je pro každého jiná. Tak co to z tvého pohledu zmocněnkyně pro oběti, advokátky je? Děkuji za tu otázku. Já se vlastně přiznám, že já nevím, jak je pojímáno domácí a sexualizované násilí na Ukrajině, ale vím, jak je to v České republice. O tom vlastně můžu promluvit. V Čechách respektive máme trestný čin, který se jmenuje takzvaně týrání osoby žijící ve společném obydlí. Co to znamená? Že ten prostor toho společného domova, i ten náš trestní řád, i společensky nějakým způsobem vnímáme, že může být pro lidi nejenom tedy zdrojem jako pocitu bezpečí, protože se tam schází se svými blízkými, ale může to být i zdrojem velkého stresu, protože v rámci těch blízkých vztahů, může k násilí docházet. A teď, co to znamená, když mu říkáme domácí násilí? Je to situace, kdy může mezi partnery, anebo třeba ale mezigeneračně, mezi třeba rodiči a dospělými dětmi, docházet k situacím, kdy jeden z těch lidí je násilný vůči tomu druhému. Pak si popovídáme, jaké formy vůbec to násilí může mít. A zároveň se to děje opakovaně. Děje se to, ten stav je dlouhodobý. A není to o tom, že ti lidé bývají často v nějakém konfliktu, kdy se hádají a kdy si vyměňují názory. Ale je to o tom, že je naprosto jasné, kdo jaksi nahoře a kdo musí poslouchat. To znamená, že ta dynamika toho vztahu je jasně nastavená. To není to žádné kolísání. Je to o tom, že i zvenku je naprosto jasné, kdo vede tu domácnost a ten druhý prostě musí poslouchat, zároveň tam musí strpět nějaké násilí a má strach. A řekla bych, že ten strach je jeden z důležitých signálů, že v tom vztahu není něco špatně a že právě by bylo fajn se o tom třeba s někým popovídat. A musí to mít tedy formu fyzického násilí, musí tak říkajíc lítat facky, nádobí vzduchem, a nebo máme ještě i jiné formy toho domácího násilí, které už ale nejsou v pořádku ani z hlediska zákona. Tak vlastně dneska i zákon uznává, že nejenom fyzické ubližování je součástí domácího násilí. My známe spousta for a oni se většinou, hlavně naprosto drtivé většině případů prolínají. To fyzické, to si řekneme, že je to nejviditelnější, ale psychické násilí, do kterého zradíme všechno možné ponižování, je to jakoby zneschopňování toho člověka. Jo, je to například i ponižování před lidmi, před dětmi. Ty jsi ale neschopná matka, jo? Stejně beze mě nic nejseš. Svalování i viny třeba za ty fyzické útoky na toho člověka. Je to tvoje vina. Jo? Kdyby si nebyla taková nebo nebyl takový, tak já tohle nemusím dělat. Jo? Podívej, co si ze mě tady udělala.
Jsou to všechny ty vulgarity, které mohou zaznívat. Je to takové, když jeden tomu člověku říká, jako za nic nestojíš, k ničemu nejsi. Jo, což je zase v kontextu nějakých dalších útoků. Na psychické násilí může mít spousta forem. A já od svých klientů sama vím, že někdy říkají, že to, co slyšeli a to, čím museli vlastně psychicky projít, bylo ještě horší než ty facky a než to násilí fyzické. Jo, takže proto my už to násilí psychické nepodceňujeme a nemusíme čekat, nemusíme vidět jenom ty facky a ty modřiny. Ale tohle vlastně víme, že z dlouhodobého hlediska toho člověka dostane úplně stejně na kolena, jako když je bitý, když to tak řeknu. Velice často se setkáváme s tím, že součástí toho domácího násilí mezi partnery je násilí sexualizované. A je to vynucování sexu i přes nesouhlas. Je to jako ignorování toho, že ten člověk říká ne. A nejenom sexu jako takového, ale i třeba praktik, které jsou tomu druhému nepříjemné. A já si myslím, že důležité říct je, a to někdy není jasné ani lidem v Čechách, že to, že jsou dva lidé manželi, neznamená, že nemůže dojít ke znásilnění. Tak dalším typem násilí nebo útoku je násilí třeba ekonomické. Protože ve chvíli, kdy jeden partner je odstřižený od účtu a ten druhý má absolutní kontrolu, a je to spojeno zase s tím, že ten, který se nedostane k těm penězům, tak zároveň teda trpí i v jiných oblastech v tom vztahu. Tak samozřejmě je to i o tom, že ten člověk má velmi jako snížené možnosti, jak se sám rozhodnout se svým životem. Protože když ty peníze nemá, je v tomhle velmi limitovaný, tak má i velkou bariéru, jak z toho vztahu odejít, když se mu tam nelíbí. S tím je do jisté míry spojené i násilí sociální. Takové udržování v umělé sociální izolaci. Nikam nepůjdeš, budeš doma. Proč by si tam chodila, proč by si chodila nebo chodil za přáteli, když máš mě? Jo, když začíná vlastně v tom vztahu o takových postupných drobných nátlaků až pro ty zavřené dveře. A zase v takové chvíli člověk má stíženou situaci vlastně, jak to někomu říct, jak si říct o pomoc, pokud začíná cítit, že mu v tom vztahu není dobře. Samozřejmě násilí emocionální, který s tím psychickým je velice spojen. Mhm. A když se teda podíváme na všechny tyhle ty druhy domácího násilí, tak pravděpodobně to různě začíná v různých případech, samozřejmě individuálně, ale pokud už teda začínám cítit, že mi v tom vztahu není úplně dobře, že se bojím toho partnera, nebo partnerky, asi si přiznejme otevřeně samozřejmě, že domácí násilí se nevztahuje na oběti pouze na ženy, ale pokud se na nás dívá nějaký muž a tak mu to jako naskakuje, že tohle se v jeho vztahu děje, tak je naprosto v pořádku si přiznat, že nemalým procentem obětí domácího násilí jsou i muži. Je to tak? Je to tak. Zároveň muži často, bohužel, se obrací pro pomoc méně než ženy. A také je tedy potřeba říct, že když už se bavíme ale o tom nejtěžším fyzickém násilí, tak to se stýká jako obětí v podstatě výhradně žen. Jo? A u žen ta dynamika je zase, které páchají násilí na svých partnerech, je ta dynamika trošičku jiná. Ale ano, i muži se určitě mohou stát obětí domácího násilí. A pokud se tedy stanu obětí domácího násilí, ať už jsem muž nebo žena, a cítím, že mi v tom vztahu není dobře, že se bojím svého partnera nebo partnerky, tak co je takový ten první krok, ta první rada, kterou bys třeba někomu svýmu blízkému dala, co má dělat? V první řadě je to ten první krok je vůbec někomu to říct. Protože ať už se člověk potom rozhodne, že z toho vztahu odejde, anebo skutečně i osloví orgány činné v trestním řízení, to znamená zavolá na policii, protože ta situace je opravdu nebezpečná a je potřeba to řešit touhle formou, můžeme si rozdělit ty situace na dvě části. Ta, která je takzvaně horká. Ve chvíli, kdy ten člověk na mě útočí, já jsem opravdu jako ve fyzickém nebezpečí, tak volám policii. Vždycky volám policii a já často apeluji na svoje klienty, aby se nestyděli tu policii zavolat. Ta policie je tady pro všechny, je tady pro tyhle případy a je opravdu jako důležité zajistit to základní bezpečí. Ve chvíli, kdy člověk zavolá policii, klasicky 158, řekne, kde je, co se tam zhruba děje,
tak ta policie během, já nevím, záleží na tom, kde teda, v jaké části republiky se nacházíme, jestli jsme ve velkém městě nebo ne, ale během nějakých 10-15 minut by mohla být na místě. A v tu chvíli policie může toho člověka, který se chová násilně, vykázat ze společného obydlí. A nesmírně důležité je, že v tu chvíli se vůbec neřeší, čí ta nemovitost je, jestli je v nájmu, na koho je ten nájem napsaný, jestli ten člověk, který je násilný, ten byt nebo ten dům sám vlastní nebo ne, jestli ten člověk, který je v pozici oběti, má k tomu tedy nějaký právní titul, to se vůbec neřeší. Řeší se ta nejakutnější situace na prvních 10 dnů. To znamená, že policie vykáže člověka, který je násilný, a ten druhý zůstává 10 dní v té nemovitosti, aby se vytvořil nějaký prostor na to, co dál, a v první fázi se vlastně zachytila jenom to, že je tam velice nebezpečná situace, která je prostě ohrožující, ohrožuje to život, ohrožuje to zdraví lidí, kteří tam jsou. A tohle je důležité vědět, protože většina lidí se bojí zavolat třeba policii s tím, že ta policie odjede a oni tam zůstanou s tím agresorem sami. Jo, takže k téhle situaci vůbec nemusí dojít. Proto je tady vlastně ten institut vykázání a dává to policii možnost vyloženě fyzicky si vzít od toho útočníka klíče a sdělit mu teda, co se děje, a s tím, že nesmí svůj oběť nebo toho člověka, na kterého zaútočil nebo útočil dlouhodobě, tak ho nesmí ani kontaktovat a nesmí se k němu přiblížit. To je toho součástí. Takže to je nesmírně důležité. Není to o tom, že ta policie odjede a nebude se dít nic. Jo, může dojít k tomu vykázání. A v rámci toho vykázání potom člověk je kontaktován ze strany intervenčního centra. A tady tedy můžeme dojít k tomu, že by bylo už fajn zkusit najít někoho, kdo by pomohl překonat jazykovou bariéru. Nemusí to být soudní tlumočník, nemusí to být někdo formální, ale někdo, kdo by pomohl dorozumět se s poskytovateli těch dalších doprovodných služeb. Třeba s tím intervenčním centrem, což je vlastně v Čechách centrum, které je v každém kraji a které pomáhá právě obětem domácího násilí, aby se v té situaci zorientovali. A právě jim zase nabídne nějakou možnou další psychickou nebo i základní právní podporu, jenom takovou orientaci v tom, jaké jsou další možnosti, jak vlastně postupovat. Zároveň je dobré si říct, že co já vím, tak většina těch intervenčních center nemá vlastního tlumočníka nebo vlastní lidi, kteří by poskytovali ty služby v ukrajinštině. Ale jak říkám, zopakuju, není potřeba, aby to byl tlumočník soudní. Stačí, když to bude někdo ovládá český jazyk a kdo tam s tím člověkem, který potřebuje pomoc, půjde a nějakým způsobem se dorozumí. Mm-hmm. Takže to je ta první fáze. A pak je to ta druhá a nehorká. Pak je to ta druhá, takzvaně nehorká, kdy, já říkám, jako hlavně to je důležité někomu říct, protože člověk v takové situaci potřebuje nejenom třeba právníka, ale také někoho, kdo mu pomůže to celé přestát. A ideální je zkusit si najít nějakou pomáhající organizaci, a v Čechách jich je relativně dost k dispozici, která by pomohla zorientovat se v té konkrétní situaci, protože každý člověk, který se stane obětí domácího násilí, bude mít tu svoji osobní situaci trochu jinou. Někdo má děti, někdo nemá děti a potřebuje tohle zvážit. Někdo má třeba ekonomické možnosti se odstěhovat a někdo tyhle vůbec nemá. Takže třeba si říká, tak já nebudu mít kde bydlet. Jo? Někdo chce opustit vztah, kdy to bude třeba velmi nepříjemné a zároveň má ještě z toho člověka jako velké obavy. Co se bude dít potom? Takže každý ten případ je jiný a tady je opravdu dobré už se obrátit právě na nějaké odborníky, kteří jsou schopni tu situaci zhodnotit tak, jak je v těch konkrétních rysech. A ty jsi narazila na děti, což může být poměrně velká komplikace, řekněme, v rámci toho probíhajícího domácího násilí. A představme si teda teďka situaci konkrétní, kdy máme tu horkou fázi, probíhá tam nějaký útok na tu oběť a té se podaří zavolat policii, nebo třeba sousedi zavolají policii, policie přijíždí a vstupují nám tam do toho děti. A je opravdu vidět, že tam dochází k fyzickému násilí domácímu a že ta oběť je teda opravdu jako hodně poškozovaná, je hodně ubližováno, ale nechce to řešit. Což samozřejmě nemusí. Pokud ta oběť řekne z nějakého důvodu, že nechce, je dospělá, je zletilá, tak jí vlastně nikdo nemůže nutit to řešit
Byť samozřejmě by to bylo naprosto nejlepší, kdyby to řešila, aby jí mohlo být pomoženo. Ale ona to nechce. Ale pokud nám do toho vstupují děti a ta policie tam ty děti vidí, je to nějaká změna té situace pro tu policii? Ale já bych se tady ještě zmínila k tomu, že vlastně když oběť domácího násilí a závažného násilí, které prostě vidíme, je fyzické, prostě ten člověk jako opravdu má modřiny, vědí to sousedi, jo, volají třeba policie, to je velmi časté. V českém právním řádu to není tak, že ta oběť se jako rozhodne tu situaci řešit a vstupovat do nějakého podat trestní oznámení nebo ne. Protože ve chvíli, kdy se policie hodnověrně dozví, že došlo k takovému trestnému činu, což týrání osoby žijící ve společné obydlí, to domácí násilí zkráceně tak tam není potřeba, aby ten člověk, který je obětí, souhlasil. To je jeden z trestných činů, kde v našem právním řádu ten souhlas není třeba a ve chvíli, kdy policie přijede, je naprosto zřejmé, co se tam stalo, prostě v bytě je spousta nepořádků, ten člověk má zjevná fyzická zranění, tak i když v podstatě říká, jo, já to nechci řešit, tady volají sousedi tu policii po několikáté, tak ta policie to prostě řešit bude. Jo, což jenom chci říct, je to jako, myslím si, že tohle je říct důležité i z hlediska toho, že prostě lidé, kteří se stanou obětí domácího násilí, tady nemusí nést nějakou odpovědnost za to, co se bude dít dál. Pokud to policie bude řešit. To je jejich právem do toho vstoupit jako velmi aktivně a samozřejmě pokud budou spolupracovat s policií, tak se ten případ jako vyšetří výrazně lépe. Ale i když nebudou, tak to není o tom, aby si říkali, jestli jako musí dál pokračovat nebo mají vzít něco zpět, protože já se velmi často setkávám s takovou dezinterpretací, že někdy pachatelé domácího násilí tlačí na své oběti, aby vzali zpět nějaké podání, nějaké trestní oznámení. Takhle to nefunguje. To nejde vzít zpět z hlediska toho člověka, který se stane obětí. Jeho souhlas není třeba, aby policie pokračovala dál a třeba vyslechla jako všechny sousedy nebo všechny další lidi, kteří o tom něco vědí. Ale tam musí být nějaká proaktivita té policie, řekněme, že se to rozhodne v tu chvíli řešit. Tak. Takže pokud by se ta policie ale nerozhodla, bylo by to třeba poprvé, řekněme, a nebylo by tam teda ten zdemolovaný nábytek. Nebylo by to zjevné. Nebylo to zjevné, ale ty děti by tam přesto byly, tak mění se ta situace nějak? Tak ta situace by se měnit měla, protože by měl být v podstatě upozorněn orgán sociálně právní ochrany dětí. Protože v Čechách my máme zároveň i trestný čin, kterému se říká ohrožování výchovy dítěte. A do toho trestného činu spadají mimo další věci, ale v tom našem kontextu i situace, kdy děti jsou přímými svědky domácího násilí. To znamená, my víme, že dětem nesmírně ubližuje už to, že se musí dívat na to, kdy jeden rodič takhle hrozně ubližuje druhému a už to je pro ně nesmírně těžké a může to způsobit nějaké trauma. To znamená, že i tohle je postihováno. Že někdy si lidé myslí, že ve chvíli, kdy ty útoky, a jakože se to teda bohužel taky děje, nesměřují na ty děti, takže jako ty děti, že je to v pořádku. Není to v pořádku a může to být vyhodnoceno ještě i z tohohle hlediska, že je to vlastně trestný čin vůči těm dětem. Že je člověk, který je násilný na svého partnera, na druhého rodiče, tak je nutí se na to dívat nebo být v tom prostoru. A zároveň tady by měl do hry vlastně vstoupit orgán sociálně právní ochrany dětí. V Čechách tomu říkáme zkratkou OSPOD, který by měl s tou rodinou začít pracovat právě s ohledem na to, co se děje těm dětem. A prověřit tu situaci, protože ve spoustě domácnostech, kde je domácí násilí, je to skutečně v uvozovkách jen mezi těmi partnery jako rodiči, ale velmi často se v nějaké situaci to točí i vůči těm dětem. Takže z hlediska ochrany těch dětí tam do toho vstupuje i OSPOD. A za mě je určitě dobré tady poznamenat, že spousta lidí si myslí, že OSPOD má klasické pracovní hodiny pondělí až pátek, řekněme 9 až 17, ale ono to funguje tak, že ve chvíli, kdy policie přijede k nějaké situaci, kde je ohroženo nebo potenciálně v takovém případě ohroženo dítě, tak ona se ten OSPOD může přivolat i o víkendu, i v noci a pracovníci OSPOD fungují na takzvaném dosahu, kdy opravdu se zvednou a během chvíle na to místo dojedou a řeší, co s tím dítětem bude, pokud mu rodiče nebo jeden z rodičů nejsou schopni zajistit adekvátní bezpečí a ochranu. Jo.
Bezvadný, díky za to doplnění. A pokud bychom se teda bavili o tom, že ta oběť vyhledá nějakou pomoc a dostane se třeba někam do toho krizového centra, intervenčního centra, tak tady samozřejmě platí princip mlčenlivosti. Pokud ona sama se nerozhodne, že to chce oznámit, tak ten sociální pracovník nebo krizový intervent z toho centra vlastně nemá možnost nebo povinnost to ohlásit. A zase narážíme na ty děti. Jak to tam je? Pokud já přijdu do krizového centra, řeknu, že teda bych chtěla nějak pomoct, potřebovala pomoc, protože třeba muž mě bije, je tam nějaký kontinuálně probíhající dlouhodobý násilí a nakonec vlastně po nějaké konzultaci řeknu, no já vlastně to úplně řešit nechci a tak já půjdu a nashledanou a třeba za 14 dní přijdu znova opět třeba i zmlácená a ten pracovník bude vědět, že tam ty děti jsou, bude se teda hodnověrně domnívat, že tam jim může hrozit nějaké nebezpečí, tak mění se tam pro tu jeho mlčenlivost něco? Tak, mlčenlivost sociálního pracovníka. No takhle. Ve chvíli, kdy se kdokoliv, bez ohledu na to, jestli je to sociální pracovník nebo soused nebo sousedka, ve chvíli, kdy se kdokoliv hodnověrně dozví, že dochází k závažnému násilí na dětech, tak má oznamovací povinnost. A vztahuje se ta oznamovací povinnost i na situaci, kdy je to právě násilí páchané třeba na druhém rodiči? Já se domnívám, že v tomhle případě by to bylo opravdu na zhodnocení jako naprosto konkrétních aspektů, protože nemůžeme říct, že to, že mezi rodiči třeba proběhnou konflikty, které jsou, nebo i násilí, které je takzvaně, jako ono se to strašně špatně uchopuje, ale které dejme tomu, nesplňuje další odstavce paragrafové jako v trestním zákoníku, takže by tam byla automatická oznamovací povinnost. My máme oznamovací povinnost u sexuálního zneužívání dětí a u týrání dětí. A já si asi dovedu představit i případy, čemu by mohlo být dítě svědkem, že bychom si dokonce řekli, že je to týrání. Jsme si řekli, co je domácí násilí a jaké formy má. Řekli jsme si, jak se může ta oběť chovat, když by získala dojem, že už potřebuje pomoc, nebo o tom přemýšlela. Řekli jsme si, co se stane, když přijede policie, když ji někdo zavolá a co se stane potom, protože policie přijela, bylo tam teda jasně vidět, že tam k nějakému domácímu násilí dochází, agresor byl vykázán z domu a pokračujeme v tom příběhu dál. Co bude následovat, když si představíme třeba ženu jako oběť toho domácího násilí, vykázaného agresora, tak je druhý den a stane se co? Tak, jak jsem se zmínila, vlastně ta ženě by muži by během 48 hodin měl zavolat pracovník z intervenčního centra, který by s nimi nějakým způsobem mohl probrat tu situaci. To znamená, že ten kontakt předá policie. Tak, ten kontakt, pokud tam dojde k vykázání, tak ten kontakt předává policii. Samozřejmě může se stát, že člověk, jak je přeci jenom v těch dnech ještě plný emocí, zmatený a tak skoro někdy se nám stane, že lidé se nezasoustří na to, kdo jim vlastně volá a tak ten hovor trochu pominou. Tak proto možná teď si řekneme, co vlastně potom dělat, co ten člověk může dělat, aby zase nečekal, jestli mu někdo zavolá nebo ne, protože to je v té ideální variantě, že by se tam nějakým způsobem dohodl, ale skutečně může nebrat telefon, může mít prostě spousta jiných starostí s řešením té situace. Ideální je opravdu komunikovat s policií. To znamená jít na policejní oddělení, nejbližší případně zavolat na linku 158 a i říct, chci podat trestní oznámení, zkusit si vlastně říct o tu pomoc, aby se člověk zorientoval, kam to trestní oznámení podat. A začít tu situaci aktivně řešit. To, co bych jenom ještě doplnila, ono často to není tak, že to násilí proběhne jednou a člověk se hned rozhodne. Většinou to bývá z naší zkušenosti jako dlouhodobý proces, kdy v tom vztahu to násilí je roky, když to řeknu, a nebo rozhodně dlouhé měsíce. A většina lidí ještě neví, není rozhodnutá, jakým způsobem má vlastně postupovat dál, jak se z toho dostat a jestli vůbec třeba komunikovat s policií. A v takových případech jenom říkám, i když to rozhodnutí ještě není,
jestli člověk má na těle nějaké modřiny, škrábance, jak to doma vypadá, nafotit to. Protože může dojít prostě k situaci, kdy opravdu bude jako i z hlediska nějakého fyzického ohrožení nutné tu policii do toho přivolat. A potom to slouží jako důkaz. Protože když se potom člověk obrátí na policii, podá trestní oznámení, tak samozřejmě policie se ho vyptá na všechny ty důležité věci, kdy dochází k tomu napadání, jaké má formy. Je dobré skutečně říct všechno, i když to je někdy nesmírně nepříjemné, protože se mluví o velmi bolavých a intimních věcech, ale je důležité tam říct opravdu pokud možno co nejvíce podrobností a zároveň potom, když má člověk v telefonu, anebo u kamarádky v telefonu, nebo kdekoliv schované nějaké fotografie, jak to taky vypadalo. Jak vypadalo před tím měsícem, 2, když tam došlo k nějakému útoku. Protože spousta lidí taky nemá modřiny na obličeji, má je různě poschovávané pod oblečením. Takže vyfotit to, když si toho třeba nikdo nevšimne, vyfotit to, říct si tak nějak v hlavě, kdo o tom vlastně ví, vědí to sousedé a vědí to nějací společní známí, je třeba tady nějaký kamarád nebo kamarádka, kterýmu se člověk svěřil, kterému třeba i svěřil nějaké fotografie nebo mu ukazoval modřiny, protože to jsou potenciální svědci. A pro tu policii, aby ten případ vyšetřila, je potom nesmírně důležité tyhle důkazy mít k dispozici. A to člověk může, na to se člověk může připravit. A existuje něco jako takový nějaký jako krizový plán právě za pomoc třeba kamarádů, když už o tom přemýšlím, ale mám strach to prostě udělat jednorázově, anebo třeba kvůli těm zavřeným dveřím nemám možnost to udělat jednorázově a odejít. Takové takový obecný bezpečnostní plán je o tom, že si vlastně řeknu tak, a může nastat situace, kdy to bude opravdu velmi nebezpečné, já budu mít strach a teď si řeknu, musím se z toho prostředí, z té domácnosti i nějak dostat. Co budu potřebovat? To znamená, je fajn mít někde pohromadě, ať už myšlenkově, ale ideálně i fyzicky tašku, kde budu mít doklady. Pokud mám děti, tak doklady dětí. Oblečení, nějaké základní potřeby, něco, co vlastně budu potřebovat třeba, já nevím, na 1 noc, na 2 noci na přespání, protože prostě v tuhle chvíli potřebuju tam odsaď pryč. Takže bezpečnostní plán potom zahrnuje i to, že si řeknu, kam vlastně uteču, kam půjdu, mám někoho, kam bych se mohla obrátit, nějakého kamaráda, kamarádku, případně zorientovat se ve službách, které jsou v té lokalitě, kde bydlím, k dispozici. Protože v Čechách jsou k dispozici nějaké azylové domy, jsou k dispozici další poskytovatelé služeb, ale nevíme, kde, nejsou jako všude stejně po republice, takže je důležité se už předem, pokud je možnost, podívat třeba na internetu, anebo někam zavolat, třeba do nějakého integračního centra pro cizince, kde mi můžou poskytnout nějaké informace v mém jazyce, a zorientovat se třeba v těch existujících službách. Pomoct jenom si vlastně věc nějaký seznam. Kam se teda můžu obrátit? Pokud mi nepomůže nějaký rodinný příslušník, je tady k dispozici někde poblíž nějaký třeba azylový dům a vlastně nastavit si v hlavě takové únikové varianty. A najít si nějakého spojence. Já se na to ptám, protože kde jsem měla kamarádku, která právě takovýhle plán musela použít, aby se z této situace dostala. A opravdu to probíhalo reálně tak, že ona, když třeba šla ráno s dítětem do školky, což byla jediná možnost, kam mohla, tak u ponožek pro dítě na převlečení propašovala svoje ponožky a spodní prádlo a nechala ho tam u paní učitelky schovaný. Druhý den tam propašovala tričko, 3. den plišáka pro syna a se sestřičkou u pediatra byla domluvená a když tam šli na kontrolu, tak se je prostě zvali opakovaně a ona po každé jednou pronesla 1 rodný list, po druhé druhý rodný list tomu agresorovi pod rukama a vlastně takhle si připravila právě tu tašku ve školce a ty dokumenty u té pediatričky a potom, když se jí za pomoci kamarádky jednou tedy podařilo uniknout, tak ty věci vlastně měla připravené. A ono to může znít děsivě, ale někdy to může být pro tu oběť, v tomto případě žena opravdu jako jediná možnost, jak se z té situace dostat. Takže děkuju, že i ty jsi to potvrdila, že to tak opravdu je a že i tahle ta cesta se dá najít z toho ven, z té situace. Je ještě něco, co považuji za důležité říct, co tady třeba nepadlo, nebo co bys ty řekla, ať už ženě nebo muži, kteří se na nás dívají, kteří už jako někde asi tuší, že něco není v pořádku, ale nemají tu odvahu to řešit?
Možná by mě napadly 2 body. Jedním se maličko ještě vrátím k těm těžkým situacím. Těm situacím, kdy se ty věci dějou teď. My si totiž vždycky říkáme, zavolejte policii. Když útočník stojí metr přede mnou, tak nemůžu říct, počkej, já si vezmu telefon a volat před ním policii. Tak jenom takový tip, když se něco takového stane, lze vytočit telefon 112 a v tu chvíli se začne to, co se tam děje, nahrávat. Tam je člověk, který vyhodnotí to, co se tam děje, když vyhodnotí a uslyší to a nechávám to jenom běžet, ten telefon. Nemusím se do něj představovat a jenom vytočím tohle telefonní číslo a mám ho třeba na stole nebo v kapse. Pokud ten člověk, který je na druhém konci, vyhodnotí, že tam dochází k závažnému násilí, tak tam je zároveň lokalizace a může tam poslat hlídku. To je takový jenom tip, v tu chvíli, když se to děje. Když člověk má možnost přemýšlet, jestli v takovém vztahu, ať už se tam dějou až takhle strašné věci, kde opravdu dochází k závažnému fyzickému násilí, anebo tak jako váha, tak je dobré, a neví vlastně, jestli je to násilí už, nebo to násilí není, tak je dobré se v téhle otázce první zorientovat. A já bych možná měla takový tip, obrátit se na jednu z pomáhajících organizací v České republice. Může to být, my jsme jmenovali intervenční centra, může to být Bílý kruh bezpečí, který má také pobočky po celé republice. Může to být organizace Profem, může to být organizace Rosa. Pak dál existuje řada organizací, které jsou v různých lokalitách. A tady v těchto organizacích člověk může si popovídat s odborníky na to téma i o tom, jaké má pochybnosti pro ten svůj konkrétní případ. A i si třeba s někým povědět o tom, jestli to je teda dobrý nápad nebo ne, nebo jestli to, co se mu děje, skutečně je to násilí. Protože někdy víme, že lidé si tak jako zvykají na to násilí postupně a nejprve mají pocit, že když jim někdo dá první facku, takže by odešli a najednou přijde první facka a druhá, třetí, pátá a to násilí se stupňuje a člověk už to ani nějak nevnímá. Takže poradit se a zároveň skutečně já bych si přála, aby každý mohl, anebo zkusil někde najít i tu sílu z toho odejít, protože to stojí za to. Protože to, co nebo z mojí zkušenosti vnímám neustále, že nefunguje takové to doufání, že to bude lepší. Pokud ta situace v tom vztahu dospěla až do takové fáze, že tam skutečně probíhá takovéhle násilí, tak i když třeba ten člověk, který násilný je, potom slibuje, že to bude dobré, tak to se nestává. Tak, to není úplně pozitivní tečka, ale ono tohle téma je poměrně těžké a bohužel se v něm to pozitivum hledá těžko, ale když se ten odchod povede, tak to je to pozitivní. To je to pozitivní. A je tady, chci říct, je tady spousta možností kde najít pomoc a ta cesta vede ven. Určitě bych ráda zmínila v rámci té pomoci to, že existují krizové linky, kam se dá zavolat kdykoliv. A opravdu fungují 24/7 a najdete je v celku snadno na internetu a dá se tam zavolat a jenom si o tom třeba popovídat. Někomu se vybrečet do telefonu, najít to poslouchající bezpečné ucho. A ono to v té první chvíli může být to zásadní, co člověk potřebuje. A ty jsi hovořila o tom volání třeba na linku 112, což je určitě super rada, děkuju za ní. Já bych za sebe ještě doplnila, že někdy prostě stačí jenom zakřičet o pomoc. A někdy není možnost volat, někdy ten telefon opravdu do ruky vzít nejde. A já stále věřím tomu, že je okolo nás dost lidí, kteří když uslyší někoho volat o pomoc, tak mu prostě na tu pomoc přijdou. A moc bych si přála, aby i to, co jsi říkala ty, aby každá ta oběť dokázala o tu pomoc zavolat a našla někoho, kdo přijde a pomůže. A ještě takový jeden můj krátký zážitek z dětství, který mě velmi sformoval v tomhletom. Já si pamatuju, jak jsme jednou seděli s rodiči u večeře a viděli jsme už tak nějak, já jsem to vnímala, že u sousedů nad náma asi není všechno úplně v pořádku, ale když ten večer začali do topení mlátit děti a křičet o pomoc, tak už moji rodiče zasáhli tím způsobem, že ve chvíli, kdy otevřeli, máma tuším volala policii, táta šel na chodbu, otevřel dveře a už jenom vlastně do náručí chytal děti běžící ze schoda, který strkal k nám do bytu, tam nás zavřel všechny
a čekalo se, než přijde policie a vyřeší to. A pro mě to byl velmi jako otřesný zážitek, ale byla to tehdy ta pomocná ruka, která pro tu rodinu přišla. Já jsem za to velmi vděčná, že se to stalo vlastně, že jsme jim mohli pomoct. A moc bych si přála, aby tu pomocnou ruku potkal každý, kdo ji potřebuje. Tím se s váma dneska rozloučíme, děkujeme za vaši pozornost. Doufám, že tenhle podcast a ty rady nikdy nikdo z vás potřebovat nebude, ale pokud už se to stane, tak snad vám k něčemu byli. Snad budou k tomu, abyste byli schopni pomoct někomu okolo vás, aby vy jste mohli být tou pomocnou rukou, protože tyhle věci se bohužel dějí. Moc děkuji, Pavlo, za tvůj čas. Děkuji taky nadačnímu fondu Kolibřík za to, že nám poskytl prostor pro to tenhle podcast natočit. A my se ještě jednou s Pavlou potkáme u tématu sexualizovaného násilí, což je taky velmi těžké téma. A taky bych byla nejradši, kdybychom ten podcast vlastně vůbec nemuseli natočit, ale budeme tady pro vás. Hezký den. Díky a na viděnou.